Čo prekrúcaš oči? Já jsem ti už říkala, že jak byl ten plán celý. A proč ti to mám verit? To je na tobě. To si musíš uspořádat v hlavě sama, komu tady můžeš a nemůžeš věřit. No je zaujímavé, že jak jsme seděli s Enrikem ještě před tímto, tak ještě nebyl rozhodnutý, či hlasovat alebo nehlasovat, že Tomáš? Takže ono to nebylo až tak isté prostě, jak ty si nám hovorila, veš? A to je teraz je otázka toho, že prostě aký jsme silní a prostě na budúce, keď na teba zatlačí někdo prostě, že či nespravíš zase toto a neobetuješ někoho z nás iba kvůli tomu, aby ty se zachránil. Nakoniec vlastne Enrique začal rozmýšľať už, jak sme došli pred kmeňovkou, že proste čo a ako, že není si 100% istý. Nakoniec povedal, že je si 100% istý, hlasuje za vládu. Teraz VV tam začala rumazgať, proste, jak sme pred kmeňovkou čakali a videl som, že na neho nejak tlačí. Evidentne tými slzami.